vlastně na sobě dálkové ovládání od té pouštěcí bedny a ve chvíli, kdy prohledává prostor a najde tam pachatele, který na něho zaútočí, tak vlastně zmáčkne dálkový ovládání toho vypouštěcího systému. Pes je už naučený na zvuk cvaknutí a vlastně z toho boxu vybíhá na vlastně pomoc psovodovi. Takže teď uvidíte reálnou ukázku, jak to vypadá. Ve chvíli, kdy přijede vozidlo, ale psovod si prozatím ponechá psa ve vozidle, ale už právě připraveného v tom vypouštěcím boxu. Dobrý den. Ano, je mi v tom horko. Vidíme jsme tu nejčastější otázku vlastně odbyli hned na začátku. Takže tady vidíte, že pachatel našel vozidlo, které se mu evidentně líbí. Má chuť prozkoumat, co je uvnitř, jestli je tam něco zajímavého k jídlu, nebo k pití, nebo něco hodnotného, co by si mohl odnést. Evidentně něco našel, co mu chutná. Městská policie, jménem zákona, odstupte od vozidla s rukama, ať ani vidíme. Rozuměl jste, jménem zákona, ještě vás vyzývám, odstupte od vozidla, ať vidíme na vás a vidíme na ruce. Ano, vy, pane, ano, vy u toho vozidla modrého, ano, odstupte, v klidu, ruce, ať vidíme na ruce. Pokud máte u sebe nějakou zbraň, odložte ji, neodhazujte, odložte zbraň, dobře. Pokud ne, zůstaňte na místě, my si k vám dojdem. Ano, zůstaňte stát na místě, vyzývám vás, zůstaňte stát na místě. Nevyhazuj žádný předměty! Nehybej se! Jdeš zpátky, jdeš zpátky! Jdeš zpátky! Vem se! Odstup od vozidla, dělej odstup od vozidla, odstup, dělej! Dělej odstup od vozidla! Odstup, běž tam, běž tam, běž tam, běž tam, běž tam, běž tam, dělej, běž tam! Běž tam, běž tam! Dobrá, budu poutat, jo? Narovnej se, narovnej se! Pokud možno je ruce dozadu. Městskou policií. A ještě uvidíte druhou dynamickou ukázku, kdy vlastně naši psi jsou naučeni pracovat na různém povrchu. To znamená, že jsou cvičeni i na chůzi třeba po služebně, ne po služebně vozidle, ne, ale po vozidle, kdy musí překonávat překážky, musí vyskakovat na různé předměty a umí si i pachatele vytáhnout z auta ven, skrz okýnko, pokud to jde. Tady v tom případě to nepůjde, takže jsou otevřený dveří. Takže druhá ukázka bude opět s Mírou a jeho fenkou Jirinkou, kdy vlastně figurant vykrádá vozidlo, rozbíjí okýnko, strážníka bude ohrožovat tyčí, neuposlechnutí výzvy. Městská policie, jménem zákona, vystupte z vozidla, vystupte z vozidla, ať vidíme na ruce. Pokud máte zbraň, nebožte zbraň, nebožte, ano, vystupte z vozidla, vidu. Dobrý, odmítá, dohodu pro psa. Ha!
srdce. Vystup z vozidla! Vystup z vozidla! Co tam hledáš? Co tam hledáš? Drž ho lapa! A je ona, jo? Helmej se, buď klidu, buď klidu! Buď klidu! Výborně! Jaká zbraň u sebe? Výborně! Dobře! Pěkně! Výborně! Jistím! Takže tady jste měli možnost vidět, že souživního psa, jeho práce opravdu hodně baví. Je to pro něho velkou zábavou a samozřejmě i u psů pracuje adrenalin úplně stejně jako u lidí. Takže ve chvíli, kdy jdou do zákroku, tak se na to opravdu těší, je to pro ně práce. A někdy se jim ani nechce moc pouštět, co jste viděli, třeba teď před chvilkou. Takže opět probíhá kontrola, pachatele, jestli u sebe nemá nějakou zbraň, kontrola totožnosti, pokus o zvednutí. Opět odvedení do služebního vozidla a převoz na služebnu městské policie. Končí naše druhá dynamická ukázka a naše ukázky celkově velké horko, hlavně pro psy a špatně se jim pracuje. My vám moc krát děkujeme za vaši pozornost a příští rok snad opět na shledanou. Děkujeme, mějte se pěkně.